Tohle je 100 tajných Minecraft mýtů z té nejnovější verze 1.21. Sleduj video až do konce, ať seš profík v nové verzi. Trial Spawner spawnuje moby i přesto, že okolo dáte torčky. OK, máme tady všude torčky. Pomoc! No uka, spawne to něco? Osvítil jsem to úplně celý. Tak pojď, spawne to, nebo ne? Zatím to vypadá, že ne. Ukáž, že by fakt ne. No ne, spawnlo to. Dobře, takže bohužel spawnuje to. Breeze se dokáže úplně jednoduše dostat z pavučin. Tak schválně. Breeze? No pojď, vystřel si. Dokážeš se z toho vymotat nebo ne? Ale vypadá to, že ani nevystřelí. On je úplně skamenělej. Ok, tak to je mega vtipný. Takže si nějak chcete uvěznit Breeze, tak víte jak, dámy a pánové. Takhle teď už totálně bezbraný. Do Decorated pod narvete stack diamantů. Ok, pojďme to zkusit. Ale už mám skoro půlku. Co? Fakt že jo, počkat, šlo by tam dát ještě víc toho, ukáž. Ne, okej, už to tam nejde. Ty kráso, takže stack to unese. Wow, může vzít hopper pryč itemy z Decorated Pot? Pojďme se o tom přesvědčit. No, fakt že jo, dámy a pánové, funguje to. Wow, tak to je hustý. Údajně Mojang přejmenoval Turtle na Skewed. Fakt že jo, takže už tady máme dva Skewed. Jeden je Armadillo a jeden Turtle. Zajímavý. Zabije se villager, když s ním projedu takhle přes tenhle novej blok? Ne, cože? Hustý. No a když projedu přes tenhle? A taky neumírá. Tak dobrý, asi v pohodě. No a co když teďkon sem dáme tohle? Otočíme se a vyjedeme dovnitř. Tak? On je v pohodě. Co? Dáme je panu, je fakt v pohodě. OK, dáme ho ještě dál. Tak, je v bloku a neumírá. OK, ale kdyby se to stalo tady, tak tady asi jo, ne? Pojďme to zkusit otočit. A nebo zkusit dát do tohohle bloku, no, uvidíme. Jo, takhle fakt umírá. Hustý. Může jít přes beacon nový copper grate? Jo, funguje to, normálně to přes to prochází. Hustý. No ale předpokládám, že takový copper blok to asi zablokuje, co? No jasně, že jo. Údajně přidali nový zvuk ender pearl po tom, co se portnete. Uka? Fakt že jo, dámy a pánové. Teď je to takový zvuk Endermana. A předtím to neznělo vůbec takhle. To je hustý. Údajně podle novýho komandu už se v životě nedostanete z nedru. Tak schválně, jdu do survivalu. Pane bože. Tady když si dáme co největší, třeba já nevím, samý devítky, tak vás ujistím, že už se nedostanu zpátky. Pane bože, no tak, když to nejde. OK, asi jsem uvízl v nedru, bohužel. No vy, když vystřelíte šíp, který má nějaký potion na sobě, nebo nějaký efekt, tak dostanete zpátky ten šíp i s tím efektem. Jo, funguje to, hustý. Údajně, když okolo Decorated Pod dáte hlínu, tak to bude vydávat takový zajímavý partikly. Tak schválně. Uka, ne, mě to teda nic nedělá. OK, to asi vypadá, že tomu tak není. Ho, počkat! Ale když to dávám dovnitř, tak to funguje. Jak to, že když to dám takhle okolo, tak to nefunguje? Divný, tyjo. No, tak asi to nefunguje, no, bohužel. V nový struktuře se nachází tajný místnosti s úplně dokonalým lootem. OK, jsme tady a musíme se pořádně porozhlídnout, jestli tady někde není nějaká místnost, která by vypadala podezřele. Ale jako zatím to moc nevypadá. OK, půjdem teda tady do vedlejší třeba. Počkej. Co to tady je? Tady je to takhle propojený. Jo, to vede takhle dál, aha, OK. Vypadalo to dost zvláštně, myslel jsem, že už to mám, ale ještě nemám. OK, tady jsou místnosti, ale tak to není nic tajného. A tady můžeme pokračovat dál. Tak uka, bude tady někde něco. Ale co třeba tady? OK, bylo tady něco. Tady nic? Tam to bylo ale hodně zvláštní. Počkat, tady? Co? Wow, a máte tady loot i postel. Hustý, tohle je pravda. Další mi nám tvrdí, že prej tady ten loot v téhle struktuře je extrémně OP. OK, tak tady to zatím tady moc nevypadá. Není, jdeme dál. Hele, enderpearly, OK, ty se můžou hodit, ale pořád to není nic extra. Uka, barel? Wooden plenky, jo, tak to určitě ne. Tak, co třeba tady? Ukáž, kde pak máme nějakou čestku. A co třeba tady? Honeycomb, tak zatím to vypadá, že je to fake teda. Tohle je hrozný odpad. Tady někde, že by... Co tady? Tady je čestka.
Co ty krása, OK. Jo, potvrzuju, je to fakt real, je tady extrémně dobrý loot. V nový struktuře se vyskytuje spousta pastí. Jo, to je pravda, podívejte se na to. Jenom půjdete okolo a nejenom, že vás tady budou napadat monstra, ale schytáte i vajíčka, jako třeba tady, nebo třeba poison, jako já tady. Je to šílený. V této nové struktuře se spawnují gold bloky. OK, tady žádný gold blok. Tady diamanty, ametisty, ale taky žádný gold blok. Takže asi ne. Můžete tady najít i diamantový blok. Co? No, fakt že jo. Je to pravda, dámy a pánové, věřte mi. Můžete dát dva různý itemy do decorated pot? Ne, tohle bohužel nefunguje. Jak se nějak se klepe, jak můžete vidět. Můžou pistny rozdrtit decorated pot? Jo, můžou. No počkat, když do toho dám teda diamanty a teď použiju sticky pistol. Co to s tím udělá? Rozbije to nebo ne? Šup, počkat, ono to nepřitáhne. Dobře, a když zkusíme takhle, tak to rozbije. Takže bohužel svůj decorated pot si nikam nepřitáhnete. Ryb skrytej poklad. Umí breeze zapálit nebo naopak odpálit svíčky. Ok, pojďme se na to podívat. Prosím, přežij. A... Jo. Počkat, fakt, že to funguje. Oni byli zapálený a on jenom je odpálil. OK, pojďme to zkusit zapálit všechno. A přežiju se ještě jednu ránu od něj. Fakt, že jo? To jsem fakt nečekal. Kdo z vás si typl, že to půjde? Znamená to teda, že Breeze umí aktivovat i páčku? Pojďme se na to podívat, tak pojď, frajere. Wow, fakt, že jo? Dáme, pane, mi zvládne aktivovat, co? OK, počkat. To mě přivádí k dalšímu mýtu. Zvládne aktivovat i tlačítko. Tak schválně, pojď. Boom, fakt že jo, a stihli i proběhnout. OK, tak ten je mega chytrej. A když už jsme tady u toho, co když tam použijeme normální dveře a nedáme vůbec nic okolo, žádnou páčku ani nic, tak pojď. Boom, o ne, ne. A jak hnedka vyběhne, ne, šmejt malej. Když použijete brush na armadilla, což je nový mob, tak dropne speciální item. Tak schválně a jo. Fakt že jo, armadillo scoot. A na co tohle vlastně je? Počkat, a je to jenom... Co? Já můžu brát kolik chci? Počkej, Uka, kolik z toho vlastně můžu získat? Mám 4. OK, měl jsem jich 5 a mám 20. Takže 20 dělá jenom 5, 4 přes jeden brush. Hustý. No a když funguje tohle, bude to fungovat, i když to použijem v dispenseru. Tak schválně, vezmem si tlačítko. Šup. Ho, ono to fakt funguje. OK, a teď by se to mělo rozbít, ne? Jo, pak už jenom skočíte, seberete si to a máte 4. Tak se dá udělat úplně dokonalá farma. Kreativně můžete jakýkoliv moba dát do spawneru, který je speciální a je nazvaný Trial Spawner. Tak schválně. A třeba Iron Golem, ukáž. Ho, fakt že jo. OK, počkat, co třeba Blaze? Taky to funguje. No a co třeba Drak? OK, to nefunguje. Já už jsem se lekl. Funguje to třeba na Varna? Taky. Počkat, a co na Villagera? Neříkej mi, že i na toho. Co? Podívejte se na to. Teď se tady spawnou úplně všichni. Oh sakra, co jsem tady rozpoutal. Rychle pryč. No, kdyby se vám povedlo tohleto získat v survivalu, šlo by to taky. Tak schválně, dáme třeba Blaze. Jo, funguje to i takhle. Počkat, dá se to i změnit? Dá se to i změnit. A jenom kolem je zabijo. Haha, dobře tě tak ty šmejde. Tyhle ty nový trial creature otvírají spawnery. Ok, tady máme nějaký věci. A je to tak. Fakt, že jo, dámy a pánové. Ale tohle, to nefunguje. Jak to, že tady to fungovalo? Co tady? To nefunguje. OK, takže našli jsme jeden způsob, kde to funguje, ale jinak ne. K čemu by teda byly vůbec vynalezený? Fakt jenom kvůli tomu jednomu spawneru? A nebo co, když je to doopravdy tak, jak jsem točil tenkrát video o tajných místnostech? Jestli jste neviděl, určitě se podívejte, protože to stojí za to. A myslím si, že to fakt bylo udělaný z tohohle důvodu. Nově můžete dát dog armor i na malýho pejska. Tak pojď, na štěňátko, pojď a hej, on ho má, ale počkej. A bude na ně teda fungovat to stejný. Když dáme creepera a teď ho necháme odbouchnout. Umře nebo ne? Takže on ten armor má, ale nejde vidět. Netopíři, že prej mají úplně novou texturu a model. Uka.
Počkej, fakt, že jo? Hustý! Ok, tak ten vypadá ale o mnoho líp. Musíme se, dáme pane, uznat, vypadá skvěle. Pojďme se ho takhle normálně vystavit, ať nikam nemůže zdrhnout. Tak, šup, a máme ho vystavenýho. Podívejte se na něj. Vypadá úplně božsky. Musíte uznat i vy. Že prý tady ta nová copper bulb zůstane rozsvícená potom, když se přeruší spojení. A jo, fakt to funguje, hustý. Je pravda, že můžete pomocí novýho příkazu ovládat čas v Minecraftu a klidně ho i zpomalit? No tak schválně. Pomocí tohohle příkazu bychom to prý měli umět. Jo, ty krásole, padám ve slow motionu. Ok, dáme si survival. Já padám. Co? Kdybyste si říkali, že je to upravený ten zvuk, tak není, jo, takhle, to je fakt ode mě originálně. Ale tohle je hustý. Jak nejméně to můžu zpomalit? Ty kráso. Ok, jde třeba dát 0,5. Ne, nejde, ok. Tohle je nejpomalejší, co můžete mít. Teď jsem hitl. Wow, ale hitnu znova, teď. Ok, a počkat, znamená to tedy, že to můžeme i zrychlit. Dáme třeba 50. Ukáž. No, fakt, že jo. Počkat, co jde dát teda nejvíc? 999, Luka? Wow, jak všechno jede hrozně rychle, ne? Tohle je hustý a poměrně i ale zvláštní a strašidelný. Co myslíte? Že je přidaná nová animace pro štít? Nevěřím tomu. No, počkat, fakt, že jo? Oni přidali novou animaci? Jak o tom nemůžu vědět? Tohle je real. Reálně se můžete podívat nahoru a následuje vás ten štít, kamkoliv se otočíte. Wow. Armadilla nejde zastřelit? Pojďme to zkusit. No tak to si piš, že jde. Chudák. No a jak je na tom Breeze? Pojď sem, kamaráde. A bom, počkat, na něj to fakt nefunguje. Wow, ok, tak tohle je hustý. Jelikož nový armadillo se vyskytuje fakt v horkých oblastech, znamená to, že nehoří? Uka? Ok, hoří, ale aspoň se umí uhasit.